Vítejte u dnešního videa. Dneska bude velká děkovačka. Mám tady tahák, protože tady tyto videa, jak jsem říkal už minule, to mi dělá problém se nějak rozpovídat. Takže díky. 1000 odběratelů. Neuvěřitelné číslo. Jo? Toto jsem čekal, že to bude třeba, ale později. Jo? Takže moc vám děkuju. Děkuju i těm, co zatím neodebíráte, ale chodíte na ten kanál a sledujete ho. Možná jste si všimli, že teď jsem nevydal, myslím, že 10 dní, poslední video bylo Kvošrot. Důvod je prostý. Prostě chodím do práce, práce mám opravdu hodně, tam zakázek, že to nestíhám, takže občas je nějaká ta sobota, takže proto ten důvod, to není jako že stěžování, ale to byl ten důvod, proč se, je tam nějaké zpoždění. Jo, samozřejmě je co točit a bude co točit. Dále. Připravuju další videa, schválně nebudu říkat co, a taky nebudu nějak prostě víc slibovat jiné témata, protože ty témata teprve, ty předchozí teprve čekají na to, až vlastně na ně přijde čas, jo, ten správný, protože potřeba ty videa nachystat. Jo, není to, že já to budu jak kdyby bagatelizovat, ale prostě když jsem u kamaráda, tak se zeptám, nechceš to natočit ten traktor? No, tak já ten traktor natočím, zapnu telefon, jo, prostě natočím video, popíšu, nebo se zeptám, jo, popíšu vlastně, z čeho ten traktor je postavený, jak to funguje, co mě zrovna napadne a co vím. Jo, a vznikne z toho video a to video má k dnešnímu dni, je to 14 dní od doby, co bylo vydané, tak má 12 000 sledujících, jo, sledování, zobrazení, což je úplně jako paráda, jo, na rozdíl od videí, které jsou pro mě cenější, to myslím jako, že technické videa, kde vás něco naučí, byste se zdokonalili, což je vlastně záměr tady toho kanálu. Tím samozřejmě nezlehčují to, že jo, jako natočím traktor, že to je jenom něco, jo, ale prostě zajímá to víc publika. A taky mě napadlo i to, že těch traktorů můžu natočit víc, protože já mám spoustu známých kamarádů z fóra Naše traktory.cz, když tak se tam mrkněte. A můžu prostě někoho navštívit a natočit rozhovor, natočit traktor, natočit třeba při práci a když vás to zajímá, já budu jedině rád. Jo. Každopádně ty videa technického směru nebo popisu nějakých strojů, zařízení, součástí nebo neobvyklého nářadí anebo neobvyklá recenze nářadí. Třeba ve Flexe jsem posledně popsal, jak to funguje, pak vyšly další dvě videa od spřátelených youtuberů a byly tam taky ty informace, což je super, takže asi mám vliv i na velké youtubery oproti mě teda. A nebo taky, jako Renda to určitě všechno zná, ale je to dobře, ty informace se posunují a dávají na veřejnost, což je jakože dobře. Dále. To už jsem vlastně řekl, co tady mám napsané, že je velmi rozdílná ta sledovanost, s tím já nic velice asi neudělal, ale možná ano, byl tam nedávno dotaz, proč točím krátké videa, jo? Prostě, že tam mám některé videa, které trvají jenom několik minut a že bych to mohl daleko více rozvést a já jsem na to reagoval tím, že taky byly reakce typu 5 minut kecání a stále nevidím recenzi, jo? Takže ten člověk tam navrhoval, že abych to udělal podobně jak Jirka Becker, ahoj Jirko, že bych to rozdělil, rozfázoval to video na různé sekce a každý, kdo bude chtět vidět určitou část, tak si to jednoduše posune, ví, kde je další sekce toho videa, aby se nedíval na to, co každého zrovna nezajímá. A tak to je, prostě nemůže se člověk zajímat úplně o všechno, jo? To je logické. Někdo chce vidět jenom, jak to prostě funguje,
jaký to má výkon a podobně, jaké to má vlastnosti to zařízení, ale nemusí ho vůbec zajímat, z čeho je uvnitř složené. Takže to je zajímavý podmět. Budu nad tím přemýšlet, to vyžaduje daleko náročnější z mé strany přípravu toho videa. Nastříhat to prostě větší postprodukce, větší úpravy tam a tak podobně, ale je to možné. Tak, díky za lajky u videa Kovošer od posledního, jo. Je tam 161 lajků dneska je vlastně neděle. A já nevím, kolikátého je, to je velký problém. Šťastný to člověk, co neví, kolikátého je. Myslím, že je 16. března, když tak, no, to je jedno, není důležité. Takže bych vám chtěl poděkovat, já jsem vás vyzval vlastně ke konci toho videa, abyste to lajkovali, evidentně to jako zabralo, takže díky za to. Fanoušci jsou věrní a snažili se výrazně více potlačit těch pár dislajků, co tam je, takže super. Co dál? Já už jsem to všechno odvykládal poměrně rychle. Ale jednu věc prozradím. Natočíme si něco o vrtácích. Jo? Videjko, které bude obsáhlé s ukázkou, broušením v ruce, možná i na nástrojových bruskách, které mám. A v tom videu se dozvíte, proč vám nejde v ruce nabrousit vrták. Já to schválně teď neprozradím, ale tam se to rozvíte. Takže jo, ještě jednou díky. Tisícovka, super číslo. Já budu rád, když budete dál dávat odběry, víc chodíte pravidelně na tento kanál, naše traktory. A postupně vás bude víc a víc, a což mě bude jistě těšit, že? Takže to je vše. Tak se mějte. Čau u dalšího videa.